prioritně mi bylo řečeno tady z první řady, tak kdyby, jste se nejdřív představili pro všechny ostatní a potom řekli svůj názor. Moc děkuji za slovo a vůbec děkuji za tuhle krásnou debatu a nemůžu odolat a musím říct pár poznámek. Jmenuji se Milena Vicenová. Budou to poznámky, které budou trošku odpovídat na dnešní debatu a budou spojeny s mými zážitky. První zážitek je, když jsem měla debatu s mým britským kolegou v Bruselu, s velvyslancem, když jsem se mu chodila představovat, říkám, Kime, řekni mi, co vidíš jako přínos nových členských zemí. Říkal, vidím dva. Dodali jste Evropské unii energii a vitalitu a realistický pohled na Rusko. To byla taková první střípek do té mozaiky, těch střípků bude pět. Druhý střípek, energetika. Je to velice zajímavé, ale je to pravda, co říkal Martin Bustřík, jak drahý je plyn, jak drahá je ropa, dvojnásobek, trojnásobek světových cen, myslím tím, co kupuje Evropská unie z Ruska. Další zajímavá informace je, že údajně Ukrajina, kdyby skutečně zavedla úsporná opatření, nemusela by vůbec dovážet plyn z Ruska. Obešla by se bez něj. Další taková zajímavá informace je pozor na South Stream. Samozřejmě, který nejenom ten severní, ale ten jižní, který opravdu je pro Českou republiku nebezpečím, protože skutečně obchází Ukrajinu a je to přesně to, co nepotřebujeme. Takže to je druhý střípek. Třetí střípek, ekonomika. Mluvilo se tady o Krymu. Zajímavé, dnes je těch debat v Ukrajině celkem, co já jsem napočítala, pět. Na jedné debatě, která byla dnes, jsem slyšela, že existence Krymu pod tou ruskou vládou bude stát nejméně tolik, kolik stála zimní olympiáda. Nejméně 50 miliard dolarů. Další střípek se týká, ale to mě pan velvyslanec Dobrovský vyloženě vzal z pusy, té transatlantické dohody o investicích, to partnerství, obchodní partnerství, zóna společného volného obchodu. Slyšela jsem, je to už rok, na vynikající konferenci Globsec v Bratislavě Zbigniewa Břežinského, který nás tam jasně upozornil na obrovský význam této smlouvy. Jasně tam vysvětlil, jaký geopolitický význam tam je, jaký to je, jaká to je protiváha ruskému vlivu, jaká to je protiváha čínskému vlivu. A mimochodem je to jeden z nástrojů, jak Velkou Británii udržet u Evropy. A taky jsem chtěla citovat pana Kellera, kterému tolik leží u srdci, zrovna ty farmářské trhy. Takže a poslední ten střípek, ten už je trošku méně vtipný, a to je skutečnost, že Putin má podporu nejen té levice, ultralevice, třeba v západní Evropě, ale bohužel i nacionalistů. Tady zase mohu říct, že třeba alternativa pro Německo, kterou opravdu řadím do dosti krajně pravého spektra, zrovna teď nedávno se vyjádřila velmi pozitivně pro federalizaci Ukrajiny. A není to jenom tohle. A skutečně jsou to právě nacionalisté, kteří Putinovi tleskají. A je to docela logické, protože politika Putina je vyloženě založena na nacionalismu. To je jasné. A jinak vám musím poděkovat za moc pěknou a zajímavou debatu a jsem ráda, že to můžu být s vámi. Mimo jiné zastupovala Českou republiku u Evropské unie a je to hezký závěr, protože to vlastně potvrzuje ten argument pana Mlejnka, že se vracíme spíš do 19. století, doby nacionalismu, národů a tak dále. Tady, ano, prosím. Ano, já budu mluvit velmi krátce, vadí s vámi to, dobrý večer. Já chci jenom zmínit jeden aspekt, který tady tak nepřímo zazněl a pro mě jako pracovníka Evropské komise je dost významný. A sice, že pan Putin jaksi počítá právě z důvodu těch ekonomických zájmů, že se mu svým postupem nejenom podaří jaksi dosáhnout svých cílů, ale současně do značné míry rozvrátit evropskou jednotu. To tady vůbec nezaznělo. Ale já musím říct, že právě to, no, že... No, měli jsme tady to auto, které nemůžeme zabrzdit.
protože jim všichni nepřiběhnou. To je pravda, ano, v tomto smyslu souhlasím. Nicméně já vidím prostě ty diskuse, které se vedou ze strany jednotlivých zemí Evropské unie, prostě, že se tříští na tom zájmu, jestli teda chceme nebo nechceme něco obětovat z té naší ekonomiky tomu, aby jsme zastavili ten postup Ruska. A ta vůle tam není jednoznačná. Pro mě velikým šokem, a tím končím, byl fakt, že dokonce v pobaltských zemích jsou lidé, kteří slyší na volání z Ruska, že v této situaci, prosím vás pěkně, když se teda neumíme dohodnout s Evropskou unii, tak pojďme se dohodnout bilaterálně. A tam jsou na to pozitivní odezvy. Tak já bych chtěl jenom upozornit, že i ty, co jsou nejvíc ohrožení, tak jsou ochotní v této chvíli vyjednávat bilaterálně zevnitř Evropské unie s Ruskou federací. Já myslím, že toto je hrozně nebezpečné a že by se tomu mělo čelit. Byla idea, aby se neopakovala ty válečné věci, které zažila Evropa prostě v první a druhé světové válce. Bohužel se nepodařilo, integrovat ekonomicky a bohužel se jí nepodařilo integrovat z hlediska etiky evropské, ten etos evropský, který dneska v podstatě té Evropě jedno, co bude s Pobaltím a co bude prostě s Ukrajinou, která ještě není člen Evropské unie. To znamená, svoboda má cenu pouze tehdy, pokud je nějaká ochota k oběti. A ta ochota k oběti je tady malá. A já si myslím, že ta nastane tehdy, až to Rusko prostě začne ohrožovat v podstatě celou tu evropskou identitu, která počíná spíše Polskem než Pobaltí. A jakmile prostě Rusko začne ohrožovat třeba dejme tomu Českou republiku, Slovensko a teď nebo je o Balkáně. Jakmile se začne blížit do Rusku k té Evropě, tak v té chvíli ta ochota k oběti nastane a já si myslím, že budeme muset spolknout hodně hořkých pilulek k tomu, než si uvědomíme celé to nebezpečí této situace. Mikrofon předáme, prosím. Děkuji vám, Jan Čiráko. Hořké pilulky, pane Rumle, už polikáme. Připomínám, že 15. února se tady odhalil pomník ruským okupantům Alšavky Hřbitové. Týden poté slavili opět afgánští veteráni. Tam zahynulo mnoho lidí. Já mohu doplnit, že jsem byl pozván do pořadu České televize. Máte slovo. A 3 hodiny před vysíláním mi bylo voláno asistentkou paní Jinkové. Pane Šinágle, dnes jsme ale vás žijeme, my jsme špatně počítali. Počítali jenom v mém případě. Ve věci jsem podal stížnost Radě České televize. Bylo tam, tuším, 6 stoupenců Majdanu a 14 stoupenců Putina. To bylo naprosto katastrofální selhání veřejnoprávní televize. A to, jak Rada teď byla zvolena, tak si nedělám iluze, že to zase budou řešit jako mý podobné stížnosti na vyzvání po půl roce, pokud vůbec. Jinak se opět veřejně udávám autorem názvu Jan Palach na Olšanským pomníku jsem já. Policie mě hledá 3 týdny, už jsem se udal výsledně na policii, nic se neděje. Takže můžete to dát dál a udávat. Jsme opravdu švýcí. Jsou tady Ukrajinci, můžeme říct. Já teď nevím, jak jste to s těmi švejky myslel, jestli jste to myslel na sebe, nebo na všechny. Dobře. Já uznávám vážka, nejsem švejk. Švejky to rodil. Dobrý večer. Ano, Alexej, Kevin, potom bych byl abych to uvedl. Podporuji pana Šinága, ale mě tady trošku chybí pohled z druhé strany. Pořád se na to všechno díváme očima Evropanů, pohoršujeme se a nechápeme. Nic z toho, co se udá vůbec, kdekoliv v historii, se nedělo bez příčiny.
Já si myslím, že je na čase se zamyslet nad tím, kde jsme udělali chybu a neopakovat ty chyby. Doufám, že si přijdete poslechnout pana profesora Zubova, který na toto téma, pohled zevnitř, bude prezentovat 12. května v 15 hodin v Domě národnostních menšin. Tady je potřeba si uvědomit, že ta mentalita ruská, takzvaná ruská mentalita, není ruskou mentalitou, to je postsovětská mentalita. Uvědomte si, že tady komunisti vyhráli volby v roce 1946, velmi drtivě. Přestože že ruští emigranti varovali, co to přinese. V Rusku 75 let probíhá negativní selekce. 75 let se tam likvidovali lidi schopní samostatného myšlení. Ne proto, že by něco už stihli udělat, ale jenom proto, že byli schopní kreativního samostatného myšlení a odmítali být ve stádu. Proto bychom si měli velice vážit, to už tady zaznělo, toho ruského disentu a snažit se jej podpořit. To, co se událo, proč se dostal Putin k moci, to přece má svoji logiku. Všichni, kdo jste viděli situaci v Rusku v roce 1991 a v těch následujících letech, kdy ty naivní Rusové říkali tak konečně, tady Evropa nás přijímá do svých řad jako ztraceného bratra, naučí nás, pomohou nám udělat z toho konečně demokratický stát. Místo toho tam přijeli šíbři ze zahraničí, kteří se spojili s místními šíbry a privatizátory, zemi totálně rozkradli a když Boris Vodkin a Pavel Jelcin už nevěděl kudy kam, protože to vypadalo, že ho vyhodí za uši z Kremlu a že prostě bude nějaký lynč, tak to předal tomuhle tomu mladému soudruhovi z KGB. A pochopitelně pro ně to bylo velice dobré a jednoduché argumentovat. Vždyť my jsme vám to v těch večerních univerzitách marxismu, leninismu říkali, co je to ten kapitalismus. To jsou zrůdy, to jsou ty vzal, budou pít krev. Vidíte, vy jste tady zkrachovala ekonomika, vy jste přišli o úspory, důchodci nedostávali rok důchody, spousta firm je rozpadlých, totálně venkov je zbídačel, to, co fungovalo za Sovětského svazu, nefunguje. Ejhle, za to můžou ty kapitalisti. A tak liberast je tam nadávka, demokratie je prostě nadávka, tam už dneska ta jedna generace je totálně ztracená, proto ten Putin má takovouhle podporu. Já si myslím, že bychom se měli trošku poučit a aspoň pokud je to možné, dal by to výjimka, kdybychom se dokázali konečně poučit z dějin. Versajský mír přivedl k moci Hitlera. Tyhle ty události přivedly k moci Putina a má obrovskou podporu, stejnou jako měl Hitler mezi světovými válkami. Dost. To chce reagovat, říct něco k tématu, prosím. Dobrý den. Já bych jmenuji Martin Ulíř. Jsem součástí skupiny asi 10-15 lidí, kteří od prosince pořádáme v Praze akci na podporu nejprve Majdanu a poté, když se ta záležitost stala už mezinárodní, tak na podporu celé Ukrajiny. Rád bych řekl aktuální zážitek ze včerejšího dne. Byli jsme na konferenci, na akci, na fóru v DOXu, kde byl přítomný pan Ladislav Jakl, a který tam řekl informaci, že na Krymu není žádná krize. A nedokázal odpovědět na otázku, jak to, že nevidí krizi, jak to, že byl schopen říci, že nyní je situace na Krymu stabilnější než před příchodem Rusů. Tak jak je možné, že tato slova říká, když pozorujeme exodus krymských Tatarů, a na to nedokázal odpovědět. Domnívám se, že současná situace je něčím, co by se dalo pojmenovat krizí morálních hodnot a že jsme svědky vyjádření lidí, kteří podle mého názoru se, je na to anglický termín moral insanity, který vyjadřují se ve stylu morálního šílenství, říkají věci, které nejsou obhajitelné. Obávám se, že bych to zkrátil, že pan Klaus a vlastně skupina lidí kolem pana Klause zde už víc než 10 let podbývají autoritu Evropské unie
a činí taky v této chvíli, kdy Evropská unie by se měla stvrdit. A rád bych, tady zrovna pan Klaus, někdo z jeho skupiny partičky není, ale je to asi tak 2-3 roky naspátek, kdy byl schopný přirovnat Evropskou unii k Sovětskému svazu. A já bych se rád pana Klause zeptal, kde jsou ty gulagy v Evropské unii? Kde vidí ty gulagy, které byly v Sovětském svazu? To je poznámka. A poslední věc na závěr, děkuju, že to zde zmínila paní Vicenová, velmi nebezpečný trend. Administrativa Kremlu navazuje v posledních týdnech evidentní kontakty a spojenectví s extrémisty napříč Evropskou unií a to je podle mě velmi, velmi nebezpečný trend. Uzavřel bych to parafrází na známý citát, co to v těch obrovských novinách, který si ještě pamatuju, Rudé právo, když se rozložilo takto skoro přes celou stěnu, skoro tapeta. A tam bylo napsáno proletáře všech zemí, spojte se. Teď mi přijde, že Putin razí heslo separatisté všech zemí, spojte se. Je to nebezpečný trend. Děkuju. Já mám za prvé jednu poznámku. Já si myslím, že za první my musíme vědět především, co chceme. A teprve na druhé straně můžeme se ptát, co chce Rusko. Náš zájem je si uvědomit, co my chceme. Naše pozice je v Evropské unii a tuto pozici zastává strana LES. Za druhý, našel jsem nedávno zajímavou poznámku pan Tehe, který rozdělil tu skupinu těch lidí, kteří omlouvají chování Ruska. Víceméně jsou všichni spojení nějakým způsobem s bývalou komunistickou stranou. On je nazval bolševiky. Takže rozdělil skupinu ty lidi na dvě skupiny bolševiky a nebolševiky. Za třetí bych měl otázku na pana bývalého pana ministra obrany. Co by se stalo, kdyby na tu Ukrajinu to NATO poslalo vojsko? Co si myslíte, že by se stalo? Jo, to by záleželo samozřejmě na tom, kdyby tam to vojsko poslalo, pokud bylo tam poslalo dostatečné síle a dříve, než tam vstoupily speciální síly k té situaci vytvořené, tak by k té situaci pravděpodobně nedošlo. Ale jakmile tam teda vstoupili představitelé Ruské federace vyzbrojení a vycvičení, a když tam agenti připravili a vytvořili struktury tzv. Domobrany, a když tam vpašovali dostatek zbraní, tak v takové situaci by nemělo žádný smysl tam někoho posílat. Problém je přece v tom, že jsme vytvořili koncepce bezpečnosti evropské s tvrzením, že nejméně 20 let, a vždycky jsme to odsouvali, když jsme vytvářeli novou bezpečnostní strategii, na území Evropy žádné ani malé konvenční války nehrozí. Takže si nikdo nepočítal, protože nikdo z těch, kdo o tom rozhodují, snad ani nečetl ty ruské dokumenty, z nich jsem tady citoval. Děkuji za odpověď, tam byl ještě jeden dotaz nebo názor, prosím. Dobrý den, jmenuji se Jan Hudic. Myslím si, že hlavně by mělo být připomenuto to, že pokud politici dnes vůči Rusku neudělají to, co mají, tak mohou připravit následujícím generacím poměrně dost velký kus práce. Proč? Tady se rýsuje šachovnice zhruba na 30 až 40 let dopředu. Rusko, pokud půjde cestou současného ekonomického a demografického vývoje, tak se stane zcela nepochybně čínským vazalem. Po stránce surovinové Sibir se sinizuje a pokud hodlá Putin držet kavkazské oblasti a
vládnout pomocí síly, může to drobení pomocí síly a pomocí tamních separatistů, například Čečensko, začít tam s tím, že pak časem to Rusko jako takové může v současné podobě přestat existovat. Pokud my dotlačíme Putina, potažmo někoho, aby ho odstranil, k liberalizaci Ruska, může být Rusko jako celek zachováno a tudíž v tom budoucím globálním soupeření Západu a Číny může být časem Rusko třeba za 20 let součástí, jak tam bylo zmíněno, tábora USA, Evropská unie. Děkujeme, to byl takový globální výhled na 30 až 40 let, jste říkal? Ano. Je to určitě zajímavé, možná by stálo za to, nebo je ještě dotaz publiku, ještě dáme prostě tam jednomu dotaz, prosím, nebo názoru. Můžete se podat mikrofon, děkuji. Ne, počkej, tam byl kolega dřív, tak váš. Aha, já se omlouvám. Tak neřeš ty a potom vy, pak už bychom uzavřeli dotaz, prosím, děkuji. Tak děkuji, já budu velmi skutečný. Když se Tomáš Nosek, já bych se chtěl zeptat jenom, mně přišlo tak, že se připravuje určitý Marshall plán s břitycovým plynem pro Evropu. A mně to přijde trošku, že jsme v pozici toho, kdo vidí za nami, že někoho mlátí našeho souseda. A my už si připravujeme náplasti pro své místo toho, aby jsme pomáhali jim. Takže není spíš na místě břitycový plyn a vůbec Marshall plán pro Ukrajinu. Možná by mohl Martin Dorsi odpovědět, protože tenhle věci ne, nebo Petr Kovář, to v této věci nejaktivnější, řekněme. Stručně, prosím. Díky za důvěru. Určitě vám to nejde, ale prosím stručně. Jak Petr zmiňoval to, že vlastně Obama přijel do Bruselu a nic, tak on tam přeci jenom jednu věc řekl. On řekl mind your own shit, že jako těšte si svůj vlastní břidniční plyn, my vám dáme licence. A tohle si myslím, že když se prostě dívám na ty analýzy, jak je možné se zbavit jako racionálními kroky závislosti na ruském plynu. A nemusí to být tak, že bychom začali pálit uhlí a vytvářeli si prostě další, posilovali další globální problém, tak stejně tak všechno nasvědčuje, že těžba břidličného plynu prostě v prostředí Evropy, na střední Evropě, je technologie, která absolutně je prostě nevhodná pro tohle území. Ve Spojených státech to je na území Nevady, tady ty plány byly, že to bude na Náchodsku, kde jsou zásoby nejkvalitnější podzemní kvaliténní vody, kterou vůbec máme, a zároveň v oblasti Českého krasu na Karlštejnici, tak si to jenom představte, prostě ty soustavy vrtů a vlastně riziko kontaminace podzemní vody a další rizika, která jako jsou nevyčíslitelná. Čili tohle si myslím, že rada dobrá není a že hlavně máme prostě jiné technologie a přístupy, kterými můžeme tu závislost na Rusku významně snížit, ale podle mého názoru to není cesta těžby břidličného plynu. To je pouze jako silný tlak fosilní lobby pokusit se prodloužit éru fosilních paliv, která nezávisle na situaci v Rusku, podle mého názoru je na ústupu. A jenom teď to Rusko, doufám a věřím, že pochopíme a že vlastně tuhle aktivitu zrychlíme, protože v ní uvidíme i ten strategický aspekt, to znamená osamostatnění se, opření se o vlastní čisté zdroje. Můžete velmi stručně taky prosím. Ta vaše otázka ale byla... Jak pomoci Ukrajině? Maršalův plán to byl Ukrajina. Proč prostě teď myslíme na sebe, když máme pomáhat Ukrajině? Já použiju takovou neúplně trpnou paralelu. Jako když jste v letadle a ukazuju vám, že když vám spadne ta vzduchová maska, že si máte nejdřív nasadit i sobě a potom teda tomu dítěti vedle vás, tak ono to tak trošku je. My v podstatě v tuhle chvíli nejsme připraveni tu Ukrajinu sanovat. Já bohužel tím, jak se pohybuju poměrně často teď v Bruselu, tak slyším strašlivé
obavy, někdy, kolik nás to bude stát, co to skončila ekonomická krize a my už teď budeme prostě tlačit ty peníze. Teď si vemte, než Janukovič ve Vilniusu odmítl podepsat přístupovou dohodu, tak bylo spočítáno, že bude potřebovat 160 miliard euro na ten přístupový proces. Evropa jim nabídla 1,6 miliardy euro, to je setina toho. Teď budeme cpát ty peníze tam a teď řadě lidí, kteří navíc znají trošku tu Ukrajinu, tak ví, jak vypadá ten východ. Proto se, on ano, ten, Ukrajinci říkají, že ty východní vydělávají na ty západní. Ale je to jenom proto, protože to, co tam vyrobí, se dodává do Ruska. Jinak je to nekonkurenceschopné, oni prostě nemůžou to vyvážet na západ, protože to tady neprodají. A je to tam celé rezaté. Já nevím, kdo tam byl, tak jako nějaké investice tam byly udělané, ale je to jinak docela dost hrozným stavu. A teď, když přijmeme i ten východ, kdybychom teda skutečně to brali vážně, že to dopadne, že tu Ukrajinu přijmeme jako členskou zemi, tak to bude stát strašné peníze. Čas. Pardon, já mám... A čas taky by to stálo. Hodně času by to stálo. To je možná ta neochota k oběti, kterou jsme tady... Ano. Ochota k oběti a připravenost a zdroje. Ano. No, to s tím souvisí. Můžeme tedy ještě poslední dotaz publika? Tak, dobrý večer, já jsem Tomáš Pěšinský, pokusím se být stručný. Jenom ohledně těch lidí, co podporují Putina, nebo toho hnutí, které Putin podporuje, jak jsme se tady bavili o těch nacionalistech, tak ono, když se řekne, že Putin podporuje nějaké nacionalisty, tak to nemusí být jakoby nacionalisté, jak si to můžeme sugerovat, nějací prostě extremisté, nějací skinheadi nebo neofašisté nebo tak, ale i zjišťují, že poslední dobou, že i spousta lidí, kteří jsou prostě jakoby technicky proti Evropské unii, argumentují například proti Evropské unii technickými nějakými argumenty, tak i se přiklánějí, prostě ten jejich euroskepticismus je dohání prostě do toho ideologického sepětí s tím Putinem. Ale mám dotaz jiný, chtěl bych se zeptat, padly tady jména různých světových politiků a státníků a mluvilo se i o Reaganovi, chtěl bych se zeptat, jestli si myslíte, jestli neskončila éra takových politiků, jako byl Reagan, De Gaulle, Churchill a podobně, takových jakoby vůdců, kteří byli na tom západě, jestli už to jenom prostě, jestli ta éra prostě neskončila. Jestli, nebo jinak chtěl bych se tady, jestli si myslíte, že se takový politici ještě najdou na západě, v budoucnu. Stanou boží bojovníci. Pan Dobrovský, jestli bych to dal. Tak možná ještě by politolog mohl odpovědět, jestli stanou noví bojovníci. Pan Mlejnek, ne. Možná. Tak já všem děkuju za účast panelistům také. Já myslím, panu Dobrovskému, panu Brusíkovi, panu Kalářovi, který se připojil později, Liboru Dvořákovi, panu Mlejnkovi, panu Mocábovi. Já nemám rád takové zestručňování, ale já třeba osobně si vlastně odnáším několik zásadních slov. Rusko, nepřítel, ekonomické sankce, to mě osobně zůstalo nějak v hlavě a asi se o tom budu přemýšlet dál, ale to přemýšlení bychom si mohli zpříjemnit, tak já bych teď předal slovo, tak dobře, ještě Michal Kocák chtěl, ano, prosím. Odcházel s tím, alespoň za sebe, že bych nezdůraznil, že přes všechny ty prognozy, které zde zazněly a přes tu nejasnost toho vztahu, teď je na řadě Ukrajina a my musíme neustále se zabývat tím jejím osudem. Protože my jsme se bavili o tom, že ta expanze může být dlouhodobější, může být, ale teď probíhá na Ukrajině. Právě ukradli Ukrajině území, ukradli snad i zbraně, to jsem teda úplně koukal na to, že byli schopni jim zabavit vlastně to loďstvo a tak dále. A nesmíme pro všechny ty výhledy a pro všechny ty rizika zapomenout, že příšerné, katastrofální situace země Ukrajina a musíme v tento moment hlavně řešit její problém. To bych chtěl, aby to spíš tímhle skončilo, jo? Protože ano. Co bude, bude, nevíme, ale Ukrajina tam právě probíhá něco naprosto nepředstavitelného, nečekaného a plně odsouzeníhodného. Děkuji, Michal Kocábovi. A já bych ještě na závěr dal slovo našemu hosti, tady panu Šmetanovi, který bych chtěl vám říct sladké tajemství, možná, nevím. Ukrajinské asi nevím.
Dobrý večer, dámy a pánové. Já jenom stručně chtěl bych poděkovat všem přítomným za velice zajímavou, podnětnou, ale především velice důležitou diskuzi. Proto, aby ta diskuze mohla pokračovat, tak to je možná to malé tajemství, pokračovat trochu v neformálním duchu, tak jsme pro vás připravili čiši vína, který může pokračovat dále, už trochu v jiném duchu, než probíhala třeba teďka. A pro všechny ty, kteří by se rádi v muzeu zúčastňovali třeba podobných akcí nebo vernisáží a výstav, nechť mi přidají svoji vizitku nebo jakýkoliv kontakt a my je rádi na podobné akce budeme zvát. Tedy, dámy a pánové, přeji krásný dobrý večer a děkuji všem zúčastněným. Děkujeme Medě. Přijdu velice krátce, vážení přátelé, pokud byste chtěli připojit svůj podpis pod sankci, pod výzvu k sankcím proti ruské agresi, zostření sankcí, tak tady je podpisový ark, anebo je to k dispozici i na internetu pod klíčovými slovy sankce proti ruské agresi. Najdete to na Google. Děkuji vám.